Zdar lidi, tady si Kvenzí a dneska tu mám speciální hosty Aktivixa a Kajserku. Dneska hrajeme speciální event od Aragondýra a Chorobě Faje, youtuberský event. Čau kluc. Čau. Čau. No dobrý, už vidíš tu moji růžovou kejku? Ne. Migrej. Ne? Migrej? Však já nemám ani my, však já tenhle účet mám novej. Ty víš Migrej kejpku? Jo. Co? Co? Pošli mi screen. Hej Kajzerko, slyšel jsem vůbec Svičenzi řekl, že prej, dneska to bude event o Aragondýra a Chromifaje. Ne. Jo, ne. Proto jsem se zasmál. Nevím jak ty čárka, ale já v tom vidím fialovou XZ, no tak to je fialová, buď ti choroxy. Já jsem parvoslepý, já za to nemůžu. A jo, ty umíš fakt výdej teda, a jo. A jo, já nevím, jestli jsem divnej, ale asi nemocnej. Já jsem divnej i nemocnej jako. Tak jo lidi, doufám, že vyhrajeme tady s klukama a klucky. Jo, samozřejmě. Chlapi, já nechám ty 2 kila a mě stačí jenom stovečka. Jo, okej, tak to beru. Chlapi, mám na další Minecraftový účet. Kam prostě mám takový pocit, že prohrajem, kam oni nám to zjistí. No, já se bojím. Tady na kraju se teda obechce, dívej. A jo, tady to jde obskočit, nebo co? Nebo co myslíš? No na kraju, že tam je blok jeden navíc. On to zlehčil, nebo co udělal s tím? Jo, zlehčil. Já jdu trošku, no. A ty tak si musíme chodit spolu. Okay, ne jako spolu, ale chápeš, jako... Já bych tě chytl. Musíme být u sebe. Tak jo, kluci, jdeme. Jdeme na to, guys! Na to... Já se bojím. Co to bylo? Dobře spalo, no? Viděl jsi to? Bude se cvičelo mě a jumpovalo do vojdu. Dobré, konečně ta mizející plošina je pryč. Některý jsem... Poprvé jsem jí dal, podruhé jsem na nich chcí. Ne, já nemůžu dostat tu červenou, úplně to v té chvíli jump, já můžu. GG plus, hoši dejte to. Já nemůžu dát tu červenou part, jak dají ten jump na konci ten vrchní. To je easy slova. Dobrý, až na třetí pokus, ale dobrý. Já to dávám na první třeba. Ano. Tak já nevidím, taky ne. Dobrý. Už je pryč na Invis. Dobré, pohodka. Ne, klepečko, abych si nezapl. Kam já nedávám ty žebříky, jak nic. Ale, jak jsi to udělal? Já nevím. Asi mě tady necháte, no. Necháme, dívej. Ty to dáš. Ale dívej, jak fungují ty žebříky? Já se nemůžu se ani nechat. Já nevím, ale mám to. Pojď do stran. No, však já jdu, ale... To dáváš, úplně easy, ne? No a tak... No dobrý, ne, to. Počkat, ne, nebo... Co? No ty jsi to... Práce, ne. Dobrý, nejseš poslední, ještě za tebou je brez, nejbudeš poslední, pojď. Nejseš poslední, nice. Ale co to bylo, kam to bylo někde ta pačka part a to je ta. Co napsal Bur? Sepiaku, ahoj Sepiaku. Ahoj Špajdy. Prosím, chci s tebou promluvit, přidej si mě na Discordu Honza Style, pak po streamu. Ahoj Kajserko, Patriku, chceš udělat hamburgery? Spongebobe, já chci hamburgery. Jaký? No, co se to tady děje? Jej, čo, Sepiaku. Zdar, Patriku. To je strašný. A ty tak se děj umít? Co? Já jsem zakasl, more, ty děláš burgery. To je jedno, ti to umí. A já nežiru. A ty seš pod kamerem, ty seš Patrik pod kamerem. My jste báva pod skořenem. Tak se nevyjadřuj. Tíha. Musíš natočit příběh do Spongeboba? O? Příběh hráče, ten Kajzerka, je to Spongebob? Ne, já jsem Patrik. Borci, ale přiznejte, že ta mapa jako jsem... Jako negil jsem rozklepanej. Ale ta mapa se mi povedla, to musíte přiznat. Jo, to jo. Až na pár chybek. Hej, ten sebe to skáče zno... Kam já jsem pokazil, tady ten... No, já jsem Salak. Kam co to je? To je ten hide and seek, kde chcípneš, když někdo najde. To co jsem dropnul. A tak to já nezvládnu. Já taky ne, hej musíme, náš tým být musí být pohromadě. Kde jste? Já nevím. A jestli bude rychle štít? Já jsem na nějaký zelený straně, na levo jsem. Já vidím toho, prince farmance. Nebo já to ale vůbec nevidí Niky, takže nemusíme šiftovat, let's go. Ale problém, já nevím, jak to vypadá, nebo kdo to je. To neví nikdo. Má efekt glowing. Ale to mám jako poznat. Už jsem já? Ne, nejsem. Jo, prvnám. Ještě, popište mi to, až ještě uvidíte. Prostě má glow efekt, jakoby, že prostě... No já vím, jak to září, super, já ale jako, já by to potřeba vidět, než bych věděl. No asi tak, já ho taky nevidím. Takže bych doporučoval chodit na vyvýšený budovy. Ale vidět ho musím, jakoby no. No já ho nevidím,
Taky ne, já se těžko bavím, že mě, já se bavím, že mě tady něco šlohne. Já bych mohl, kdyby to byl ten killer, jak se jmenuje. Jo, já bych se hnedka bál, já se bavím, že mi tady něco kuchne, kámo, když budu na místě najednou zničovat nic. Tak jo, já taky. 20 sekund ještě, jednou. Dobrý. Ale to bude podle mě na víc kol. Kámo, to je jedno, bych řekl. Tak je suma, ale suma se mi fakt hrát nechce, kámo, na týmhle věci. Budeme týmovat, my tři. Gratulujeme všem, co přišli minihru, všichni. Jdeme na další. Kámo, ty si o to odpojí. Hej, tohle bylo ale celkem jako nudný. Tak ale zase to byl oddych. No to jo, ale já jsem i tak vyklepal, hej. Teď bude sumo. No, toho se bojím hodně. Ne, taky. Nebo natoč fizio drink? Borci, no já se ho snažím sehnat. Začal jsem prodávat fizio drink v Minecraftu. Borci, udělal jsem si vlastní příchuť Prime v Minecraftu. Kluci, ale já nevím, já neumím 1.19, 1.19, na jaký jsme verze? 1.19.4. No tak na 1.19 PVPčko, tak to bude normální, ne? Hitování. To je prostě... Sumo, ne. Ne, bos. Jasné, musíme dojít spolu. A my nemůžeme teamovat. Můžeme. Jo? No, není napsáno, že nemůžeme. Tak ne, za... Ne, Dinouši, ne. Ode po mně, Dinouši, to se... Máte síno. Já se nevím, se nemůžu hitovat. Ty zakázají PVP. Aktivex, jsem za tebou, čau. Ne, jdi pryč. Já jsem, ne, tým. Já mám strach. Týmujeme. Neboj. Ne, může... Já jsem ho zakryl mapy. Ne, ajdám, počkej. Jo, čau, my jsme tady tři, tým. A my se nemůžeme hitovat. Zatím ne, radši tam, kde nikdo není skoro. Kdyby náhodou někdo hitl, tak až přežiju. Jdu za Activexem. Jdu za Activexem. Já tě... Sepi, a koukám chodíš. Sepi, a koukám odáš. Já zkouším PVPčko, jestli to funguje. Lidi musí zemřít 10, a jako... No kámo, tady třeba polovina hry. To je polovina jako hráč tady. No je no. Papi, je hrozně znervozněš, Kaiser, jak ze mnou. Ne, tak nechoď ty mě taky znervozňuješ. Hej, kam musíme zabít první. Tady není. Kam musíme zabít nejdřív. Jo, tady budem kempit. Oh, jo, ne, tady, oh, už je hitovat. Jeden dead. Ty vole, Kaiserko, tak. Jo, no, tak tam nejdu, já ti jdu pomoct. Nemusím dead. Nejseš. Jo, mě schodil ten item. Jo. Já jsem právě ho neviděl, jsi se otakoval, dostal jsem. Aspoň to schytal taky, ale ajdám. Zabijem toho killera. Jo. Killer. Český stream, bacha. Twister. Já se na stream. Ale já to nedám. Dobrý kámo, tak teď já jsem to... Tady je Dinouš, a dvojí tady... Já jsem to dropnul! Jdeme na stream teda. Já jsem to dropnul. Dobrý kámo, ale já jsem... Já se to dropnu, já tady prostě... Běhám a nevím, co dělám. Ape, já se bojím kamu, já se bojím těch cápků za mnou. A PVPčko není. Už není? Co mu skončilo? Ty už si chci půl, nebo ne? Teď dávám ti ještě jednu šance. Jo, máme, promiň. Kam já si myslím, že... Jo? Jo, dobrý. Takže jenom 6 hráčů. Promiň. Protože věděli, že jsem moc dobrý na Dinouše. A sebima. Co? Kamu ne? Počkej, bude ten maze, ne? Bludiště, no, nebo jsi takový. Chceš moje sdílka? Já mám Kaiseru stream. Jaro nakveplej mezi tě, na. Jak si už, hej, je nějaký nový youtuber, nebo jste pořád jenom vy dva? Tak nás zdají, tak 30 dohromady nakveplej, že jo? Ne. Žádnýho nebyl nevzal Razor, že jo? Na Razor by moc se ty tvorby nejíbil. Já půjdu za Freesterem, protože Freester za mapu. Pojďme za Freesterem. Kajserko. No? Pojďme za Freesterem. Protože ten za okay. Mapu. Okej, okay, kde seš? Tady. No kde tady třeba? Já právě nemám rád eventy prostě, tady v tom, že prostě se mi vždycky stane něco, co je úplně náhodný. To je hrozný. Ale on to bude schválně trolit. Nemyslím se. No i když Dinouš by mohl vědět tu mapu, vědě. Proč by to věděl Dinouš? No tak když jsou kamarádi všichni. Jsou, ale tak to neznamená, že to bude vědět. No jako... No my nehra se nazývá Maze. Já bych chtěl... Čau Volty, čau Volty, čau Volty, jak se máš? Volty? On byl do Volty. Čau Volty, milujem tě. Hraje pořád Fortnite, ten jeho? Jo. Nebo ne? A unou, co to bylo? Asi měl takovou fázi. Běžu za Freestem. Já běžu za sebe, mám prostě
ale jasně. Takže všichni se tady spojili doslova. No, taková, taková smutná smrt, že a já nechápu, jak se to Adam tam vzal prostě random. Tak já jsem tam prostě spawnul. Jako, já jsem prostě šel, že jo, rovně, to mám, prostě jsem se. Já si tě hitnu for fun, ale jsem se otočil, dostal jsem. No jo, jen tak, ne, jako rukou. Jaha, dobrý. Tak se to pak tam dropnul, já jsem nevěděl, kudy to. Ty jsi taky spadl, nebo ne, ty všichni? Ne, já žiju, jako. Já taky. Ale jakože jako, rozhází mu kroz hlediště. Jakože chrám jdeme se zajímavými hry. Mě se občas to sumo fakt nebaví. Ty lidi se musí zabíjet, tak to mě tak nebaví. Shadow Dam, jmena Face a Aragorn. Ne, Aragorn jde na chrám. Tak no. Já tak mám třeba obludu dvě stovky a se nechám stovku. Jo. Mě by se rozdělit přesně, ať to vejde přesně na těch 500. Ne, tak on když nechce ty jako tu druhou stovku, tak jako já se zvolit nebudu. Já si nechám pět. Ale já jsem ten Aragorn, já to budu číst ten chat. Okej. Já to zatím dávám v pohodě. Já jsem teďka šel prostě svojí cestou. Už jsi tam nebo ne? Jaká vymejí hnutě už jako? Já jsem přímo u nich teďka. Galex, mhm. No tak tady, tak jsem se nebo přišel sám. No, já taky, no. A jako neříkám, že by měl dát to. No takže asi dám vyhodnout na 500 sekund, kámo, to co je za magazinu? To už je poslední level tohle. Není, není, ještě dva. Aha. Počkej, ale... Musíš jako, že se... Proč reálně na to máte skoro 10 minut, kámo? Jsem na konci. Jak, kudy? Poraď mi, dívej se na stream. Já nevím, běž za nimi, radši. Ok, jdu. Já to nedávám, já běžím za sebe mem a nedávám. Ach jo. Hej, ale Kajzerka, ty voga, ach jo, mě tak naštal ten event zase. To je i s tím Clashem prostě, vždycky, když je tam nějaký PvPčko, tak vypadnu. Jo, asi to. A na tom Clashe jsem vypadl kvůli PvPčku. Kvůli tomu sumu taky, ty voga, neskutečný. Tam jak jsi byl předtím? Já nevím, kde jsem byl, že jo? Tam jak jsi byl předtím, před 54 dnama? Však jsme měli ještě dost času. Ale tak asi to dali pryč, ať kámo to, ne? Ať to rychlejší. Aha. Ale tak to nedává smysl. Tak já hodím zílku při tom, jak natáčím. Ale tak to nedává smysl, že jo? Ale nejde zílku, hodíš mi právě na zílku, aktivek si rychle. Ty bude Glass Bridge. Dal jsi? Aktiv. Počkej. Je nás posledních 12. Kámo ne. To bude fungovat. Rychle. Kámo, dokud to jde. Dokud je to. Kámo, všichni. Kámo, já jsem byl. A já vím, proč byl ten. Kámo, já se těším na šestku. Jestli se tam dostanu. To je dodgeball. Už mám práva, rychle mám práva. Ahoj, prostě gamer. Aktivé, ty mě jenom hoď moderátora a hned mi ho zrušíš. Myslíš, ale já to zdělko nepotřebuji ani vyvíjet, no tak dělej, pojď. Zdělko obrazovky. Můžeš mě. No tak, good luck, tohle bych si upřímně zahrál radši, než nějaký to samo. Luka. Squid game. Jo, no 13 lidí, no, a kam u nás je 12. Já tak za mě vpravo, vlevo, pravo, rovně. Dobré, jsi na streamu, jo, jako je tam tvoje obrazovka. Jaj, okay. Čau, čet. Kam já se pokusím vyhrát. Čí je ten holčičí hlas? Tak je nízkej. Holčičí hlas, Svišenzi. Prostě gamer.cz, to je, no. Já mám něco řeknu, jo. Ahoj, tak co? Ježka, ej, když to vyhraješ, tak mi dáš ty 200, jo? Jo? I tobě, Aktiv. Ne, Aktiv je nebude chtít, takže mě pošle 400. Mně se budou hodit ty 200. Mně taky. Event. My neuděláme společný event? Ne. Nebo ne event, já si spíš pozdu třeba 6 youtuberů do jedno videa. A můžu tam být já, prosím. Mezi kterýma budu i já. No já většinou chci brát, ne větší než já, ale menší než já. Jo, já jsem taky menší, no. No, trošku. Jsem zklamanej. Ovšem pozor, jedno ze skal je vždy fake a propadne to se. Ale kam to nepoznáš, prostě jestli je fake, chápeš? To budete muset skákat, pokud ne, tak... No však jo, to je ten... dělej to podle toho, prostě kdo je první, tak skákej to. Nechoď první. A to tím pádem nepůjde nikdo, jako. No, nikdo. Já bych šel, a já se bojím. Oni, pokud takhle budete stát... Tak oni vás budou šikanovat a budou vás nutit něco dělat. Však jo, tam budou třeba dávat lávu. Kdo mě pílejte, nemá mikrofon. Já se bojím.
Kamu, já bych přidal simple voice chat, ale bál bych se, kamu, aby to tam někdo nedrop. Proč mám prostě pocit, že to bude, kamu, imagine, kdyby to bylo stejně jak ve Squid Game, tyjo, já bych nemohl. No, ale kdyby. Kamu, jak to bylo ve Squid Game, koukni se. Já nevím. Koukni se, podle mě to, podle toho, podle mě, já si myslím, že... No to, co jsi udělal teďka? Kruho vám pomůžeme. Každej máte jeden soubol, chytře využijte. Je tam timer? Není. Jo, je, to máš ještě 200 sekund. Jo, soubol, mám ho použít, ne, já to... Ne, nepoužij ho, ať ho použij na nicích ostatní. To jsou debilové. Jo, to je... Co to udělal? On to přeskočil. Je to ten nalevo, ten první je nalevo. Ne, vpravo. Ne, nalevo však. Dívej, vpravo. Však on se propadl přes tohle, to je to fake. Jo, aha. Počkej, však to, počkej, hituj na to fejkový sklo. Hituj, na to fejkový. Kámo, to poznáš podle toho, že tam máš toto, na tom fejkovém, máš tu, ten ukazatel. Ten ukazatel, ten toho, hitu. A jo? Vidíš? No, tak tam běž. Ten je dobrý, ten nalevo. Napravo. Napravo. Jo, to je real. Napravo, no ano, pojď. Ano, ano, napravo. No, napravo. Nalevo. Já, nalevo. Napravo. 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 Mám ti portu. Co se stalo? Oni mi nevěří, okay. Tak jim to vysvětli. Aha, blochu. Tak mu to napiš. Napiš mu to na Discord. Ale já jsem jakoby... Ale však si tam nebyl vidět ten block overlay. Ty jsi ale chytrá, Kajzerko, no já vím. Ano, víc kamu... Bylo 250 sekund a zemřeš, když vyprchá čas. Nebo bude druhý pokus. A kamu nikdo neřekl, že to je špatně. No, nic to nebylo a je napsaný jako, že block overlay je zakázaný. Já jsem teďka úplně zandal... No, vidíš, no, tam. No, dobrý. Dobrý, napravo. No, běž, počkej. No, to je dobrý a dokončíš to jako první. Nice, hezky. Je to bylo hodně. Ale bez mý taktiky bys to podle mě nedal. Já jsem úplně chytrej třeba. Chytrín. Já jsem chytrej, kámo. Kajzerka 6000 IQ, no, správně. No, bylo. Sorry. Já bych napsal Minecraftičkami. Nalevo je real. Nalevo je real. Oni budou chtít zpátky, ne? A to nebudou chtít. Dva musí postoupit do finále, kálo, teďka, když to dáš. Neskákej. Levej. Oni tam napsali, že máš jít zpátky. Levej? Ano, ten. Oh. No, dobrý. Hej, kámo, teďka, když to vyhraješ, teď když budeš top 2, a pak to vyhraješ, tak kámo to zvlád, tak... No já nemusím jít daleko od Freestra a Aragondýra. No, dej si tu stiku, Počíkaj radši, hezky, Golix, bacha, jdou dan. Dan, zap Dana, pojď, jdi pryč, no, jdi dál radši. A Dan tě chce vyloženě, Dan tě chce. Ne? Jaj. No, asi čau, no.